Stavební práce na severovýchodní tangentě v Mladé Boleslavi pokračují podle harmonogramu. Na dokončenou silnici čekají obyvatelé Mladé Boleslavi už několik let. Různé problémy datum dokončení stále oddalovaly. Teď se už ale finální termín blíží. Práce mají skončit nejpozději do 7. listopadu. Celkové náklady této velké dopravní stavby byly vyčísleny na 292 milionů korun. V současné době probíhají především práce na výstavbě jednotlivých konstrukčních vrstev vozovky, chodníků, cyklostezky a terénních úprav. Severovýchodní tangenta se začala stavět ke konci roku 2012. Vede od Bondy centra po okružní křižovatku u Albertu a Lidlu na Jičínské ulici. Celková délka je téměř 1,5 kilometru. Společnými investory jsou vodovody a kanalizace Mladá Boleslav, Středočeský kraj, který i čerpá na tuto investici dotaci z rozpočtu Státního fondu dopravní infrastruktury a město Mladá Boleslav.